Čus. Čau, čau. Zdar. Víš, jak jsem ti říkal o tom turnaji? Nevím, o jakém turnaji. Na SGčkách. Yes, to tak už jsem mi nechal řekl. udělat brutální, kamaráde. Brutální pohár, co na něj říkáš, jakože pro výherce. Není až tak brutální. Ale dobře, je husté, fakt dobré, wow. Správná reakce. No jasně, rozumím, jo, tak tenhle asi už bude. Tohle byl jako joke, víš? Jo, já jsem si říkal, já říkám, co chceš po mně za reakci? OK. Yes. Ten už je lepší, tak ne? Ten už je lepší. Jo, tak se třeba taky zúčastním.